Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Hearthstone. A Hearthstone právě obdržel nové rozšíření. Naxxramas se dostal do Hearthstone a je to v podstatě singleplayerové dobrodružství. Solo Adventures, jak tady máme. Co to klikněme. V podstatě se jedná o souboje proti počítači, kdy jak si to rozdělení těch protivníků kopíruje raid ve World of Warcraft, který se jmenoval stejně, Naxxramas. A teďka se dostal do Hearthstone, pojďme se podívat. Máme tady tři módy, normál, class challenge a heroic. Normál, je normální mod, normální obtížnost. Procházíte si jednotlivá křídla Naxxramasu, ještě si dál vysvětlíme, jak to tam vypadá. Class challenge je, myslím, že když je vám přidělena jedna z těch tříd, jedna z těch klas, která je k dostání v Hearthstone a musíte bojovat s protivníky z Naxxramasu. A heroik je jenom pro pravdivé hrdiny. Je to teda docela asi hardcore obtížnost. Musí dát normál. Tak, jak vidíte, je zde několik částí, stejně jako ve World of Warcraft, Naxxramas je i zde v Hearthstone rozdělen na čtyři křídla: Arachnid Quarter, Plague Quarter, Military Quarter a Construct Quarter. Tyhle ty jednotlivá křídla se budou otevírat postupně s každým dalším týdnem, jak je zde psáno, takže teď se nacházíme v prvním týdnu Naxxramasu, tohle se otevře až ve druhém týdnu, třetím a čtvrtém a tak dále. Takže si pojďme kliknout na klíč. Hezký klíč s lebkou. Ten nám odemkne první pavoučí křídlo. Prvním bosem v tomto křídle je... Anuprikan. Takováhle bestie. Tu už můžou znát hráči z WoWka určitě. S ní se tam setkali. A to jsou vaši protivníci. Každý z nich má speciální schopnosti, speciální karty. A tohle je ta Hero Power Anuprikana. Vyvolá 3-1 z Nerubiana. Nechutný. Vemte si, že Paladin má podobnou Hero Power, ale vyvolá potvoru 1-1. A Nuprikan udělá 3-1. Fuj. Tak. A za každou tuhle... Za každou tuhle za každý tohle křídlo dostanete odměnu. Teďka se mi zobrazuje Mexna, což je, s tou budete taky bojovat na konci, ta legendární boss, ale tu dostanete pak za průchod tímhle křídlem. Za porážku Anuprikana dostanu Haunted Creepery, což jsou takový pavoučci za dvě many, mají 1-2 a když je zabijou, když zemřou, tak se místo nich objeví 2-1-1 pavouci spektrální. Jako neskutečně šílený. Jsou to beast, takže pro huntera jak dělaný. Jo, tam ty komba, který se z toho dají vytvářet, tam je ten Starving Buzzard, ten, který vám dává karty, když vyvoláte beast, tak tohle, když zemře, tak máte hnedka dvě karty. No, komba se s tím dají dělat šílený. Hunter má hodně buffů pro beasty. Tak, pojďme si zvolit, s čím do toho půjdeme. Tak, já už jsem viděl videa, kdy to hráli s legendárníma dekama. Měli prostě legendární balíček. Jo, kdy to porazili. Viděl jsem videa, kde to porazili se svýma vymazlenýma balíčkama. Všechno v pořádku.
Teď je ale otázka. Dá se to projít i s obyčejnýma základníma balíčkama? Nebo si na to musíte vytvořit nějaký svůj speciální balíček? Na to se pokusím odpovědět. Vezmeme si našeho mága. Toho jsem představoval, tenhle balíček jsem představoval v minulém videu z Hearthstone, to už je nějaký ten pátek. A zkusíme teda Anuprekána s tímhle základním balíčkem. Je tam, jsou tam akorát karty nějaké od 10. levelu, nebo respektive ty, které získáte po nebo získáte do 10. levelu mága, takže opravdu jenom kousek, projdete si s tím pár her v practice třeba a máte je. Takže v podstatě je vyloženě základní balíček. Tak uvidíme, jestli to půjde. Sám jsem zvědavej. Teoreticky by to mělo jít. Tak Anuprekán nás uvítal hezky. Co tu máme? Takže jdeme první. A Ogra nechceme. Je ty ho taky ne. Asi Rix Vampius si necháme, protože Anuprekán nemá žádné zbraně. Teda aspoň myslím, že nemá zbraně. Tak, získali jsme Polymorfa, což je nám víceméně na prd, a Frostfall Warlorda, což je nám taky úplně na prd. A druhýho Frostfall Warlorda, tak to je nám úplně na prd. Tak můžeme odkliknout kolo. Si můžete všimnout, je i nové prostředí. Ano, tohle je jedna z karet, která je k dostání pouze pro počítačové protivníky. Tohle myslím, že ani získat nejde, protože kdyby to šlo, tak se všichni zblázněj. Za jedna mana máte 2-3 potvoru z charge. Jo, a když zemře, tak teda vašemu hrdinovi udělá 3 damage, respektive tomu, kdo jí vlastní, ale i tak je to prostě šílený. Co teď a co potom? Dáme Sirix Vampus, což není zrovna nejlepší, protože on na to hnedka zautočí. Ale aspoň zemře ten Death Charger a udělá to 3 damage jemu. On určitě něco ještě vyvolá, asi Skytera vyvolá, no, respektive toho Nerubiana. Nebo bude mít nějakou kartu. Ne, má kartu. Další z nových karet. A nový měna, udělám to 3 damage. Tohle je Nerubar Weblord. Ten způsobuje poměrně nechutnou věc, a to takovou, že minioni, kteří mají Battle Cry, tedy schopnost, že udělají něco, když je vyložíte, tak stojí o 2 many víc. Takže si můžete všimnout, že moji Frostwolf Warlordi stojí místo 5 many, stojí 7. Což není zrovna paráda. A má 1-4, což je docela solidní. 4 života. No, my nic hrát nemůžeme, tak ho trošku polechtáme. Stoneskin Gargoyle. Tu myslím, že získat můžeme. A tam ta gargoyla. Co pak nám dělá gargoyle? Na začátku svého kola bude mít tento minion plný život. Respektive vrátí se mu plný život. Takže kdyby ho jenom zranil, tak se na začátku Anubrekánova kola opět uzdraví. Což je nemilé a tahle potvora musí docela rychle zemřít. A čas přišel pro Chillwind Yetiho. Uvidíme, jak si s tím poradí. Minci použije, takže bude mít 5 many, co vyvolá. Abomination. Zlý taunt, který udělá 1 nebo 2 damage. 2 damage všem. I vám, jako mágovi, i Anuprekánovi. Takže. Tímhle ho nezachráním, že? Když dám plus 1-1. To by měl pak 4-6. Nebo respektive 5-6. Zbylo by mu 5-2. A 2 ho zabijou. Takže to je zbytečný tam dávat. No. A nebo bych mohl použít polymorf. A zabít toho Weblorda.
To není špatný nápad. Tak. To je docela fajn řešení. Pak nám, jestli přežije Chillwind, jakože nepřežije. Dobrý, tak nic. A Haunted Creeper. To je přesně on, kterýho jsme si představovali. Když ho zabiju, tak se objeví dva. A dva malí potvoráci. Co teď a co potom? Můžeme zahrát Taunt. A Fireblastem zabít ovečku. Nebo můžeme zahrát velkýho tady Boulder Fist Ogra. A nebo Archmage. Archmage by nám teoreticky stačil. Má 7 života, to je docela dost. S tím si jen tak něco neporadí. A 4 damage, což zabije v pohodě i tohle. A ještě nám to pak dá spell damage 1. I když zatím nemáme vůbec žádný kouzla. Tak dáme Archmage. Protože navíc to není ještě úplně tak silná potvora, a kdyby měl něco, čím se toho může zbavit. Teď by se hodil Flamestrike. Teď by se hodil docela Flamestrike. A, Fireball. Tenhle ten Anubar Ambusher. Když ho zabiju, tak... random friend minion to your hand. Takže jednoho z těch jeho minionů, co má vyloženýho, tak vrátí zpátky do ruky. No. Tenhle dělá něco, nedělá. Já to vidím tak. Že bych fireballem zabil tohohle parchanta. Ale prve zabiju tohohle. I když ten mi tak neškodí. Má jenom jedna damage. Tenhle mi škodí víc. To můžu udělat tímhle. To mi zbyde 5 na fireball. Jo, dobrý, tak to tak uděláme. Ale prve teda zabijeme tohodle. Zabijeme tohodle. A zabijeme tohodle. A jedna z těch slabých potvor se mu vrátí. No. To ať se mu klidně vrátí, to nepotřebuju. A druhý Death Charger. Další Skitter. A Nerubianek. Opět nová karta. To mi zas tak nevadí, že jsi mi to přehodil. Nerubianek, to je jedna z dalších nových karet, tu budete moct získat. A pokud ji zabiju, tak se objeví 4-4 Nerubian. Takže já bych to tak asi nezabíjel. Že? Ne, asi ne, co? Já bych si vyvolal Taunt, protože dostávám až moc damage. A asi dáme Shattered Sun Clerica, abych si trošku přidal života tady Archmage. A jsem se chtěl spíš zbavit tý 3-1. To nevadí. Dáme tohle, tomu aspoň ublíží. Teďka se bude muset dostávat přes ten... Locust Swarm. To je nový AOE kouzlo. Taky bych potřeboval nějaký AOE teďka. Třeba... Co já vím, Flamestrike? Proč bych potřeboval Flamestrike, že? Nepotřebuju Flamestrike. Musím zahrát Boulder Fist Ogra a tohle zabít. Tak, má tam slabý potvory, ale docela nás rube. Frostbolt. To je nemile. A další Locust Swarm. To je ještě mínem. A, koukám, že se vyléčil. Máme to docela nahnutý.
Tak. Haunted Creeper. Skitter. Skittera musíme zabít. Jo, on se... On si to... Hele, karty. Vezmeme si karty. Vezmeme si karty. Grubashi Berserker. Krokolisk. Že bychom zahráli Grubashi Berserker. Ještě má... Ještě nám pak zbydou dva mana na... To, abychom zabili... toho Nerubiana. Tak jo. A necháme ho naživu. Půjdeme přímo do obliče. Tak. To Nerubian Egg, ono se to může na první pohled zdát takový, jakože blbý, nemá to útok, že jo, a nic s tím, ale jakmile to zemře, tak... Tak je tam 4-4, no. A je to jenom za dvě mana. Takže pokud to tam je a vy použijete nějaký AOE kouzlo, tak to samozřejmě zabijete, no. Je to trošku pitomý. Teďka, kdybych použil Flame Strike, tak vyvolám 4-4. Což... Jakoby nebylo zase tak špatný, no. Jak na to teďka? Flame Strike minionům jenom. Dobrý. Dám mu 3, takže budu mít 5, 11, 14. To ještě nezabiju. My se potřebujeme zbavit tohodle. Já bych to udělal takhle. Tak. Vyvoláme si ještě tohodle a tohodle. Tak, něco se mu vrátí zpátky do ruky, jasně, a dáme mu ťavku jednu. Tak. A další gargoyle. Oni nejsou zase tak neškodní, ale kolik stojí? 3. Trošku dost. Do začátku je to ale docela otravná potvora. To se musí nechat. Poměrně otrava. Tak, a teďka už myslím, že máme s jistotou takzvanou lethal, tedy smrtelnou, a to si necháme nakonec. A bum, bum, prásk ho a je po něm. Takže Anuprekan, poměrně otravná potvora, poměrně. To se uvidí. A získali jsme Haunted Creepera. To se bude hodit pro Huntera. Na který ho taky brzo udělám video se základním deckem. No, takže Anuprekan nebyl nějak obtížný. Aspoň pro základní balíček mága. Dá se to. Uvidíme, co... is training acolytes to worship me. Her job is very important. Disturb. Jo, já si jenom stavím na chvilku a pokecáme. Takže Anuprekan dostal na kokos a uvidíme, jak to bude s Grand Widow Ferlinou. Ale to uvidíme až v příštím videu. Já vám tedy děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video o rozšíření pro Hearthstone, které se jmenuje Naxxramas, a my se uvidíme příště. Tak čau.